To se nemůžu tlevit. No počkej, vole. Daj, freeze. Pojď tam ty debile, vole. Mě to čekaj, dobré. Mě... Pluska. Hele, já chutnám sám sobě. Hej, tak mi zapozujete nebo co, kurva, už to? Ale uděláme to jako takhle. Jak padám. Počkej, ne, počkej, uděláme fotky za sebou. Dej tam blesk, víš co, to je to, vole. Ale udělej jako, jak mě praští, pak spadnu na zem a pak mě doráží, vole. Počkej, si ještě nepraští na mozku.